vás zdravím u tohohle videa a jelikož mi hrabe, tak je právě ten správný čas na to natočit video. Jelikož jsem dlouho natočila videa, jak jsem mluvám, budu se trochu zasekala, blablabla. Tohle video je o odpovídání na vaše otázky, které jste mi psali na Instagram, určitě mi tam sledujte. Chtěla bych do konce roku dosáhnout 3000 sledujících, takže pokud máte Instagram, chcete vědět novinky co nejdřív, tak přesně tady máte můj Instagram. A jdeme na to. První otázka, jak dlouho skládáš hudbu? Hudbu skládám jako aktivně vlastně od asi 18, od nějakých 15 skládám fakt jako aktivně, že mám spoustu písniček dalších ještě v šuplíku, který ale nehodlám, rozhodně nehodlám vydávat, protože už se mi dávno nelíbí. Takže asi tak 3 roky zhruba. Jak dlouho hraješ na kytaru? Jak dlouho hraju na kytaru? Na kytaru hraju už asi 10 let, tak nějak cca asi. Ale jako aktivnějc třeba 7 let, takže fakt aktivně jako hodně. Jaké máš ráda hudební styly a žánry? Tak hudební styly mám ráda hlavně pop, rock a country, to jsou moje 3 jakoby tak nějak ty styly prostě hudební jakoby a žánry, no, tak mám asi nejradši tyhle ty. A tak celkově, no a kdybyste se ptali třeba jakou skupinu, tak jako cizí skupinu, britskou, vlastně irskou, teď už možná i víte, tak mám ráda One Direction. A potom z těch českých, tak mám ráda Kana a Honzu Říčaře. To mám fakt hodně ráda, to je pro mě obrovská inspirace a fakt mám moc ráda. Hrát nebo zpívat byla tvoje iniciativa nebo ti k tomu vedli rodiče? Tak byla to vlastně z části moje iniciativa nebo prostě celkově tak nějak. Samozřejmě mě k tomu hodně vedli rodiče a hodně mě v tom podporovali a podporují stále. A pak ještě vlastně jeden náš kamarád, který už bohužel nežije, tak ten mě hodně dovedl ke kytaře. Já jsem dřív hrála hodně jakoby spíš na bicí a potom mě dovedl ke kytaře. A poslední otázka. Natočíš, zahraješ někdy cover na písničku Miraj oči? Děkuji. Tak určitě, pokud byste chtěli tuhle písničku, abych naspívala, abych natočila cover, tak to ráda udělám, samozřejmě si ji naučím a v nejbližší době ji vydám, pokud chcete. Tak, tohle bude asi všechno. Já jsem ráda, že jste zkoukli tohle video, že jste se podívali. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, do komentářů mi napište, jaký byste chtěli třeba cover. Nebo pokud máte další otázky, tak buď pište na Instagram, nebo mi napište tady do komentářů a všechny otázky vždycky budou ve videu. Takže doufám, že se vám video líbilo ještě jednou. Budu moc ráda, když mě sdílíte, dostanu se tyhle videa dál trošku. A tak, takže mějte se hezky a čau.